Zdravím, mé jméno je Gamer7, dneska tu máme takový video, který se jmenuje Kouzlo s kartami a šátkem. Jdeme na to. Budeme potřebovat karty, šátek, papír a tužku. Papír máme zde, tužku máme zde. Já si udělám předpověď, takže vám stranu, abyste viděli. Tak. Napíšu to, někdo uvidí. Tak. Takže to není, ale bude to. Tak, teď si to zamíchám. Namíchám si to. Já si větřík. Tak dobře. A píšu si předpověď. Vám to na začátku nebylo předpověď. Máme to. Tak. Teď si dáme pod šátek. Ano. Pod šátkem. Nevím, kolik chcem. Třeba tolik. To už položím, to potřeba nebude. Tohle je moje předpověď. Kvé, dáma srdcová. Tedy pokud chcete vysvětlení, nezapomeňte, lajkujte, komentujte, sdílejte a odebírejte a bude vysvětlení. Čau.